budeme vydávati, učit ze všech věcí. Těžká věc bude obstáti a nelze utéci. Soudce živých i mrtvých, Syn Boha živého, žádá počtu ze skutku zlých i zloba marného. Pomajíce v paměti, obraťme se k Pánu, dokud nám chce otvírati milosti své bránu. Jezu Kriste, obrať nás, králi vševládnoucí, ať pokání činíme včas, horlivé a vroucí. Dobré odpoledne. Vítáme vás na 22. předvánoční školní besídce. Prožíváme konec adventní doby. Školní sbor nám zaspíval adventní píseň ze 17. století. Opravdu brzy už přijde Pán, jak se zpívá v písni Jiřího Černého, kterou uslyšíme za chvíli, opět v podání našeho sboru. Narozením Pána Ježíše Krista vstoupíme do prožívání krásné vánoční doby. K vánoční době patří radost a pohoda. Žáci i učitel naší školy se poctivou přípravou besídky snažili kousek této pohody a radosti předat i vám v této době radostného očekávání. Je připraveno pestré pásmo scének, hudby a zpěvu. Školní sbor pod vedením paní učitelek Jany Larišové a Marie Křesťanové nám zaspívá píseň Brzy už přijde Pán od Jiřího Černého a francouzskou píseň Vstaň a tvář svou rozjasní Jeruzaléme. Na kytaru doprovází pan ředitel Tomáš Honěk a na basovou kytaru Martin Vícha. Přejeme vám příjemné odpoledne. A tvář svou rozjasní Jeruzaléme, sláva Páně svítí nad tebou. Vstaň a tvář svou rozjasní Jeruzaléme, sláva Páně svítí nad tebou. Jasným zrakem se kolem rozhlédni, tvé srdce velká radost zaplaví.
smuteční šat sňat.